Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Já si to musel stopnout a už to máme načetlý a se mnou je tady Marty. Čau. A pohráme si hru Hideaway. Je to taková, jakoby, že si stavíte prostě své políčko. Takže my to tady osykáme. Přičte se nám to a budeme si dávat. Takže jo, my to tam musíme vysít. Takže počkat. Kde máme tu kukuřici? Tady. Kde? Marty? Tady. Tady jde. Jo, děkuji ti. Vysijeme si to. Máme to dobře. Jo, tak musíš... můžeme si omalovat dům, takže si ho přemalujeme na bílo. A přičítaj se nám levely. Máme zatím první teda. A co jdeme dělat daleko. Takže tady mám, přebarvím si i toto. A ještě si přebarvíme, co to je, Marty, nevíš? Nějaká stodola. Jo, tam se nám plní to obilí, máme jich tam zatím 6. Už jim máme. Tady máme toto, jo, tady budou ty. Tady si budeme, koupíme si slepici. Ok, máme tam, okay, koupíme a koupíme si slepici. Už jsi skoupil? Kámo, nekoupil slep. Ještě. Kolik má, hej, dáme ještě jednu. Máme... Já vím, jich tam musíme dát 6. Třetí. Ne, tak to asi stačí. Jo. Tak, teď tam dáme... Mhm. Počkej. Oni jsou nějaký umřelí. Ještě jednu. Ne, to musí dát... Se do tý stolové. Počkej. To je krmivo. Co ještě tady máme udělat? Já myslím, že dobrý. Dobrý, Marty. Jo. Za 19 minut. Tak co jdeme dělat? Ty jo. Ne, něco musí dělat. Něco s tím dělat. Počkej. Ještě jednu. Už nemůžu. Si to musím asi koupit. Tady. To sakra. No já si, ty si musíš koupit tu slepici. Jo a ještě. Jo tak a teďka tam dej. Ještě jednu? No. Jo a teďka jen tam dej to zrnko. Ještě. Já nevím, kam to mám dát. Tak to udělám, Marty. Jo, ale počkej. Jo. No jo. Ještě. No ty musíš to? Ne, ne, ty musíš rozžehnout. A. Díkuji ti, Míro. Teďka a. Počkej. No. Ne, teďka. Jo. Musíš se vždycky zastavit. Takže hotovo. Ne, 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 ještě musíš, ještě. Vidíš? Dobrý, ježiši. Ale... No. Zatím, dobrý. Akorát. Jako nevím... Už to nejde. To obilí posekej. Jo, obilí si posekáme. Jo, máme. Tak, že se nám přičetlo. Druhý level máme. A my si musíme koupit něco v domečku. A je to nějaký. Kámo, já nevím, kam si to dám. Semka? Tam je to sem. Jo, no, to bude dobrý. Co tam můžeme dělat? Počkáme.
Dnešní let's play bychom mohli dát 10 minut lidi. Ježiši. Jo, a tak jen to tam dej. Rychle to. Ježiši, já jsem na ty slepice už vykašlu. Mě už to fakt nezajímá. No a tak jen to tam dej rychle. To nejde, kámo. Au. Nemáme, hej, já kašleme na to. Tady něco si musím otevřít, dáreček. Jo, máme tady tohle. Nejspíš nějaká... Nevím. To musí dát asi do té stodoly, ne? Počkej. Si mám vyrobit. Ne, kámo, to jsme až za 4 minuty. Tak co s tím obilím? Aha. Máme tady dvě nějaký zprávy. Okej. Okay. No, nepotřebuju. Tady máme ještě nějaký obchody. My nepotřebujeme. Jo. No jo, my to tam máme dát. Čekej. Nemusí tam dát ještě. Ale já nevím, jak jsem to tam dal. Jo. A můžeš tam, a když tam chceš, tak tam můžeš... Dáme tam ještě kukuřici. Jo. Tak a tak ještě chci splatit. No jasně. Lidi... Já bych si koupil krát. To je až od 6. levelu. Aha. Bude líst, to je spolem. Ne, aha. Hej, ty smetku. No, asi nějak nechcou, já si musím pozbudit. Tak to nejde. Kašlu na slepice. Aha. OK, lidi. Ne, to já nemám. Ať jsme 40. Počkej. Máme tam dát něco. OK lidi, já jsem chtěl jenom říct, že mě je úplně jedno, jestli u videích dáváte lajky nebo dislajky. Mě to je úplně jedno, protože dislike má prostě každý. Prostě každý, kdo natáčí video, tak prostě... Ty dislajky k tomu patří, prostě vlastně je úplně jedno, jestli máte lajky nebo dislajky. Já to jenom dělám, protože mě to baví. Když tak u tohoto videa dejte 5 lajků pro další let's play, pokud tam budou nějaký dislajky, mě to vůbec nevadí. Já si těch dislajků nevšímám, všímám si lajků, dislajky mě nezajímá. A moc bych vám chtěl poděkovat za 10 odběratelů, teď už 11 jsem tam viděl. A uděláme speciál, akorát, že mi poraďte jaký. A já se tady pěkně posekám obilíčko a tohle ještě nemůžem kukuřici. A máme třetí level. A máme třetí level! A zasazíme si pěkně toto. Už nám rostou skoro. A druhou kasu. A tohle. Kupujeme si nový. Jo. Kam to dáme? Já bych to dal... Na druhou stranu. Marty, já bych to dal sem. Odevřeme si to. Za pár sekund. A ještě tady máme... Jo. Ještě tady. Obilí. Ne, na nový zasazení. Což je dobrý. Dáme to semka, ještě můžeme jeden. Jo, ještě jeden. Tak. Jo, to je dobrý. Takže si zasadíme. Aha. A tady už jsem, jo, to je pěkný. Ještě 10 sekund. Otevřeme si to. Teď. Jo, dárek. Jo, tam do toho dáváme tyhle ty kapsičky. Tam nám z toho dělá kukuřica. A my to potom sázíme? Což je dobrý.
Takže pro tento let's play lidi všechno. Já vám a pro příští kukurice, video vás se loučíme. U toho videa bych poprosil 5 lajků na další let's play. A kdybych tam 5 lajků nebylo, to je jedno, já bys tak další natočím. Takže my s Martym čus! Čau.